Ve třetím dílu seriálu Na kolo s Meridou vyrážíme na Slovácko, projet se v okolí Uherského Hradiště. Po cyklostezkách, lesních cestách i terénem se projedeme přes hřeben Chřibů až k hradu Buchlov. Sraz máme ráno na historickém náměstí Uherského Hradiště. Zbývá prokličkovat liduprázdnými ulicemi probouzejícího se města a konečně míříme do přírody. Po staré poutní cestě přijíždíme na Velehrad, jedno z našich nejvýznamnějších poutních míst s nádhernou bazilikou a klášterem. Za ním už začínají první kopečky a kvůli nim jsme tu především. Po chvíli šlapání se před námi objeví 30 metrů dlouhý kamenný most, postavený italskými zajatci po první světové válce. Kousek od něj stavíme u dalšího překvapení, kterým je studánka u Lvích hlav. Tu u pramene vytesal před 200 lety syn Hajného. Voda chutná stále parádně. A jsme na Bunči, oblíbeném výletním místě. Po obědě a malé pauze pokračujeme dál. Po hřebení míříme na nejvyšší vrchol Chřibů, Brdo, s největší kamennou rozhlednou na Moravě. Odtud už přímo svištíme k hradu Buchlov. Buchlov patří mezi nejoblíbenější české hrady, takže tu bývá docela plno. Necháváme ho rychle za zády a s ním i typické panorama těchto kopců a míříme domů. Dnes jsme vám v seriálu Na kolo s Meridou představili trasu v okolí Uherského Hradiště. Příště zase na viděnou a i vám šťastnou cestu. V pátém dílu seriálu Na kolo s Meridou si projedeme další zajímavou trasu, tentokrát v severních Čechách. Začínáme v Novém městě pod Smrkem, kam se dostaneme z Liberce autem za necelou hodinu. Uprostřed hustých lesů Jizerských hor, téměř u polských hranic, se zde nachází síť stezek pro bikery, nazývaná Single Track pod Smrkem. Okruh je složen z lesních cest a hlavně z úseků přírodních stezek. Ty vám doslova nedají vydechnout. Byly totiž na míru vybudovány pro zábavnou cyklojízdu. Jsou úzké a točí se mezi stromy. Přitom ale příliš neklesají ani nestoupají.
Na stezce vás spolehlivě povede její vlastní značení. Jezdeckou obtížnost si pak zvolíte zcela sami a záleží pouze na vaší vlastní rychlosti. Proto si ji užijí rodiny s dětmi i zkušení bajkeři. Zajímavostí je, že tyto stezky navrhoval světově uznávaný odborník David Davis. Za podobné stezky zbudované na britských ostrovech byl tento sympatický Welšan vyznamenán šlechtickým titulem. Dnes sjíždíme první 20-kilometrový okruh single tracku pod Smrkem. Zážitek je to parádní. Jestli se vám to zdá málo, pak si počkejte na začátek prázdnin, kdy vám představíme dalších 20 kilometrů těchto unikátních stezek. Tak to byl pátý díl seriálu Na kolo s Meridou, ve kterém jsme si svižně projeli single track pod Smrkem v Jizerských horách. Naschledanou příště a šťastnou cestu. V osmém díle seriálu Na kolo s Meridou zamíříme na východ republiky. Dnešní cyklový let bude konkrétně věnován v setínské části Beskyd. Čeká nás poměrně náročná hřebenovka, ale také zasloužená odměna v podobě krásných výhledů na Valašsko. Ranní kafíčko přijde vhod, protože si dnes užijeme opravdu dost šlapání. Z Valašského meziříčí nás podél řeky Bečvy vyvede asfaltová cyklostezka. Na ní si vyzkoušíme, jaké to je přejet 18. poledník. Netrvá to dlouho a naše kola se konečně zakousnou do prvního terénu. Kopce v Beskydech umí být výživné. Stoupání na hřeben nám dalo pořádně zabrat. Odměnou jsou ale neopakovatelné výhledy. Jsme v třetině cesty a naše žaludky se už dožadují občerstvení. Hospůdka na dílech se objevila právě včas a domácí klobásky už se nesou. V televizi se sice na Tour de France šlape jako o život, ale to nás nemůže rozhodit. Cesta po hřebenu Vsetínských vrchů je docela náročná. Neustále se houpe nahoru a dolů a odpočinout si není kde. Ovšem krásná okolní příroda vám to bohatě vynahradí. Ocitáme se na dalším záchytném bodě. Na vsadském Cábu už opravdoví medvědi nějakou dobu nežijí a ti dřevění nás lákají k občerstvení na turistické chatě. Utahaní jsme už pořádně a nad námi se výhružně honí mraky, proto se nenecháme příliš přemlouvat. Čeká nás už jen zasloužený sjezd do údolí k vodní nádrži Bystřička. Konečně se vezeme a užíváme si těžce odpracované výškové metry.
Tak to byl 8. díl seriálu Na kolo s Meridou, ve kterém jsme se projeli po okolí Valašského Meziříčí. Nezapomeňte pevně držet řídítka, naschledanou příště a šťastnou cestu. V 6. dílu seriálu Na kolo s Meridou míříme na pomezí Čech a Moravy. Čeká nás výlet po okolí Jihlavy. Provázet nás bude různorodá krajina Českomoravské vrchoviny a těšit se můžeme na střídání polí, údolí, kopců i lesních chodníčků. Tak vyrážíme. Hned za městem začínají lesní stezky a polní cesty, které nás čekají po celou výjížďku. Terén je zatím jen mírně zvlněný, takže si v klidu můžeme vychutnávat malebné výhledy na Vysočinu. V rybníku Okrouhlík štiky dneska moc neberou. Místní nám ho doporučují spíše na osvěžující letní vykoupání. Plavky jsme ale nechali doma. Nevadí, jedeme dál. Větší kus cesty máme stále před sebou. Parádními scenériemi jsme dorazili do Dolní Cerekve, kde bychom chtěli poobědvat. Hospodu jsme našli, obsluha je vstřícná, ale stejně jako v celé vesnici se tu bohužel nevaří. Místní nám dávají alespoň dobrou radu na cestu. Na Čeřínek? Tam bych nejel ani autem. Není to tak hrozné, jak štamgasti tvrdili. Cesta vzhůru vede krásným lesem a odpočinout si můžeme u starého zatopeného lomu. Kousek za ním se už vyšplháme na vrch Čeřínek. V chatě tu konečně můžeme něco menšího zakousnout. Z Čeřínku se spouštíme parádním sjezdem, který nás vede do závěrečné části trasy. Nejdřív kameny a kořeny, potom lesní cesty, nakonec cyklostezka a jsme téměř v cíli další skvělé výšky. Tak to byl 6. díl seriálu Na kolo s Meridou. Tentokrát jsme se projeli Českomoravskou vrchovinou v okolí Jihlavy. Naschledanou příště a šťastnou cestu i vám. Ve 4. dílu seriálu Na kolo s Meridou zamíříme do okolí Jihočeského Tábora. Začíná v Bechyni, kam se dá pohodlně dojet lokálkou. Odtud nás čeká historická stezka krásným údolím řeky Lužnice. Její první část byla vybudována ještě za Rakouska-Uherska v roce 1899. Zajímavostí je, že její stavba ve své době stála 2204 zlatých a 11 krejcarů.
Údolí Lužnice je kouzelné. Úzká stezka v úbočí kličkuje mezi skalami, nabízí krásné výhledy na řeku a jinde se zase spouští až na její břeh. Nemusíte se ale vůbec bát, převýšení je docela nenáročné. U dobronického splavu mají skvělou tlačenku. Zdejší most nás dostane na druhou stranu řeky. U Příběnic začíná nejstarší část stezky. Čeká nás úzký okos lemující skálu nad řekou, několik mostů i 30-metrový tunel dokončený těsně před začátkem druhé světové války. Kousek před táborem na lávce u Harachovky končí náš výlet údolím Lužnice i dnešní díl seriálu Na kolo s Meridou. Naschledanou příště a přejeme i vám šťastnou cestu.